Já přece nemám žádnou povinnost vám někoho hlásit jenom proto, jaké má povolání. Nikde v žádných směrnicích nic takového nestojí. To má kolegyně pravdu. No, tak logicky vás to napadnout mohlo, ne? Takže co je důležitější? Máme se starat o pacienta nebo nejdřív schánět pana doktora a volat mu? Ale kdybyste mě na to upozornili, tak bych vám rovnou řekl, že ten člověk byl zasažený tlakovou vlnou. Vy nad tím bádáte a asi jste nezjistili nic, že jo? Protože s takovýma věcma mám bohatou zkušenost. Oni tvrdili všichni, že nebyli u toho výbuchu. No právě proto. Takže bych ti řekl, že lžou. Tento pořad sledujte na iprima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.